sebou i tohle neváčkování. Na rozdíl od všech ostatních, i tahle niť, když na ní navlíknete bojí se uděláte věneček, se vám spustí do velkých hloubek, ve kterých se pak rozpadne. Doba rozpadu týhle niti je zase mezi 25 a 40 vteřinama, to znamená, že se vám bez problému dostane do těch 15-20 metrů a tam se teprve začne rozpadat. Tím pádem se vám vaše montáž nezamotá. Jak se na takovou niť navlíká, to asi víte všichni, pro jistotu ukážu. Vemu bojlíz, pár kuliček bojlízu, navlíknu na jehlu. Háček natáhnu na niť a navlíknu. V podstatě tímhletím stylem můžu udělat celý věneček. Výsledkem spolupráce PVA nitě a bojlízu je pak takovýhle věneček, který dáte na háček a spolu s montáží spustíte na dno jezera nebo řeky.